To je právě ten problém s tím odbojem, že jo? Tady jsou lidi, kteří zrovna jako řekněme ten Gabčík nebo Kubiš a nebo celá řada dalších, kteří, když jim někdo řekne, uděláš tohle a tohle, tak jdou a udělají to. Ale aby to jaksi z vlastní iniciativy udělali, právě no. To je už o něco těžší, že jo? No a ten problém s tím odbojem, jestli to byl druhý nebo třetí odboj, je, že těch lidí, kteří jsou schopni takovou činnost organizovat a vést, je strašně málo. Teďka, když se ten jeden člověk, když chce dokázat příliš moc, začne schánět pomocníky, moc lidí se do toho zapojí, tak to nemůže vydržet. To dřív nebo později spadne. A potom ten celý odboj nemůže moc dokázat, protože ty skupiny musí být, aby se to utajilo, tak ty skupiny musí být nuceně malý. No a že jo, čím víc lidí v tom je, tím by se jak si teoreticky dalo víc dokázat, jenže ono tomu tak není. V takovém režimu, jako byl nacistický nebo komunistický, kde se používají ty takové metody a kde mají špicly nasazený všude, ty skupiny musí být malé. A to teda my jsme si uvědomili, to my jsme nechtěli, my jsme nepřibírali žádný další lidi. Jako, jak k tomu byl připravený Švéd, to bylo, protože já jsem byl ve vězení a teďka Josef, ten na to byl sám. A když je člověk opravdu jenom sám, tak to se dá těžko něco udělat. Dají se věci dělat, ale rozhodně je to daleko víc omezený. No, tak přibral dalšího a to bylo jenom, že to byli lidi jako z bezprostředního okolí, kde se o nich hodně vědělo a mohlo být na to spolehnutí, že se neseberou a nepůjdou to udat. No, to je jedna věc. Na to se člověk mohl spolehnout, že to neudají sami. Že jo. Ale jestli budou se chovat jinak dál, tak, jak je zapotřebí, to je zase úplně jiná věc. Protože spousta lidí se dostalo do maléru, jak za nacistů, tak za komunistů, kvůli jejich žvanění, že se vytahujou, vykládají to, on se říká, on se svěřil někomu. Jaký pak svěřování? Já jsem něco udělal, nepůjdu a vykládat to někomu, to není žádný svěřování, to je vytahování. To se snaží být důležité. A no, my jsme měli veliký štěstí, že jsme odtamtať odešli, když jsme odešli, protože to vypadalo tak, že kdyby jsme tam byli ostali o 14 dní díl, tak jsem tady s váma dneska nemluvil. Protože tam už se to vezlo bez našeho vědomí. Ale měl bys říct díky tomu Švédovi, že si asi ti, to máš na mysli, že si založil tu svácí skupinu. No, a to bylo skoro jako skupina, kde on navykládal ty věci o naší skupině, těm jeho známých, a my o tom nevěděli. On bratrovi a strejcovi, on jim neříkal, že tady žvaní o všech těch věcech všem jeho známým. Já přece jít, když potřebuji, aby mě někdo udělal krabici na zbraně, na uskrytí zbraní, tak řeknu, no tak koukej, Franto nebo něco, tak můžeš mi udělat plechovou krabici? No, nebudu mu vykládat, jo, já ji potřebuju pro ty automaty, které jsme sebrali tamhle v té policejní stanici. No jasně, no. Jenže to je, co se tam odehrálo. Já tady mám na disku prej nějak daleko přes 3000 stránek těch našich svazků. No a co jsem zatím viděl, já jsem přečet možná 800 stránek.
tak to byl spousty zajímavých věcí, ale takový dílčí vykládat o věcech, že jo, to je těžký. Například tady bylo, možná bych mohl začít o našem strejcovi, který tady bylo v novinách, jsem četl nějaký články nebo článek, že kritizovali jeho, jak se choval při výslechách a takovýhle věci. A počkej, kdo ho kritizoval? Nějaký Škrábalové v nějakých novinách, někdo, nepamatuju si, kdo to napsal, že jo. A že on, ale on byl jediný z těch lidí, kteří byli vyslýchaní, který opravdu nic, vůbec nic neprovalil. On musel být ke všemu, prostě mu to museli dokázat. Teďka on tam, to jsem spozoroval, už to málo, co jsem o tom přečet, tak on se tam zmiňoval o nějakých lidech, který jaksi k ty věci celý nepatřili, ale mně je to úplně jasný, že se o nich zmiňuje, aby ukázal těm vyšetřovákům, že jim říká něco ještě víc, než co oni z něj vynutili. Když mu něco dokázali, tak to byla špatná věc. Jak, když oni viděli, že člověk je jako tvrdý a že z něj každý musí to z něj tahat jako z chlupatý deky, jak se říká, že jo, tak to si člověk přihoršoval. Ale a to oni museli většinou... Jako ukázat vstřícnost, jo? Jo, to máš jo říct jako, jo. Ukazovat jako, no ne, já všechno nezatloukám, koukejte, já vám říkám. Teďka, no, chytrost, no. To je jedna věc, po které já bych chtěl jít a zjistit, proč, co to bylo za lidi, protože já jsem jinak o nich je neznal, ani jinak jsem o nich nic neslyšel, ale zřejmě to muselo mít nějaký vliv na ně, když se o nich zmínil, že jo. A já bych řekl, že to pravděpodobně byli lidi, který on dobře věděl, že pomáhá, že jim to, že to byli nějaký komunisti nebo nějaký divný lidi, že to mohl klidně udělat. Tam je řada věcí, že jo, který je, když jsem to četl, ty výpovědi, řekněme, Janaty a těch dalších, tak jsem se rozpomněl na věci teprve, které jsem úplně zapomněl, ale bylo vidět, do jakého detailu ty lidi vypovídali věci. No samozřejmě, já neříkám, že to byla špatná věc od nich, protože oni věděli, že my jsme pryč, že oni nás nemají. No, a to de facto jsme měli dojednaný, že ty, když někdo bude chycený, takže to svede na ty mrtví, anebo na ty, který vyvázli, že jo, svali tu vinu na ně. To s tím absolutně souhlasím. Akorát tam byl jeden případ zářnej, kde to udělané nebylo. Například, když chytili Švédu v tom východním Německu, no tak to jsme ještě o tomhle tom jsme mluvili tam, když jsme byli v tom obklíčení, tak jsme říkali, no, jestli někdo bude chycený, tak všechno svíc na ty, který zařvali, že jo, nebo který utekli. No a on z nějakého důvodu, on tam přiznal, že tam střílel. Tím si úžasně přihoršil. Teda on si přihoršil, on už to horší být nemohl. Jestli přiznal, že střílel nebo ne, to vůbec nevadilo, oni by ho bývali oběsili stejně. Ale že to vůbec, oni ho nechytli, on neměl u sebe zbraň, nikdo mu to nemohl dokázat, že on tam vystřelil pár ran, kde nikoho netrefil, no a on jim to řekl.